ty tu fotku někam dáš? Protože já jsem ti tu fotku nechtěla poslat. A ty jsi mi napsal, že přece to nikomu nikdy neukážeš, že nejsi idiot. Nic, ukáž mi prsa. Neukážu ti prsa! Hele, nejdůležitější je si uvědomit, že všechno, co na internetu pošleš, tam prostě zůstane. A je to hrozně snadno zneužitelný. My když jsme třeba natáčeli dokument v síti a nějaký predátor na nás hodně tlačil, tak jsme poslali falešnou nahatou fotku a okamžitě v té chvíli začali vydírat. Úplně nejhorší je, když pošleš fotku nebo video, kde máš svůj obličej. Protože v té chvíli jim to strašně usnadníš a takovou věc internet už nikdy nesmažeš. Ale pozor, jsou tři věci, které nikdy na internet nedávejte. Za prvé, nikdy, ale nikdy nezdílejte, kde bydlíte. Prostě adresu ne. Přece nechcete přijít domů a zjistit, že máte vykradený byt, a nebo v horším případě vás bude někdo sledovat. Za druhé, nikdy nezdílej osobní údaje. Čísla k platebních karet nebo hesla k tvým účtům na sociálních sítích, k hrám. Jediný, kdo by mohl tyhle věci vědět, jsou tvoje rodiče. Za třetí si zopakem to úplně to nejdůležitější. Nikdy neposílej své intimní fotky nebo videa, a to ani do soukromých zpráv. Když pošleš takovouhle fotku, prohlídni si ji a zkus si představit, že ji uvidí úplně všichni. Tvoje rodiče, spolužáci, kamarádi, jako kdyby jsi si vytisk a chodil s ním po ulici a ukazoval ji lidem. To nechceš. Já třeba ne.